Hyundai uvádí designovou meteorologickou stanici VSC 2907 ve dvou barevných variantách. Po otevření balení naleznete kromě samotné meteostanice také teplotní sondu, prodloužené teplotní čidlo a návod. Pro zprovoznění systému budete potřebovat 3 tuškové baterie pro stanici a 2 mikrotuškové baterie pro sondu. Po vložení baterií ze zadní strany přístroje se tento sám aktivuje. Na zadní straně přístroje se také nachází tlačítka pro prvotní instalaci. Situace u teplotní sondy je velmi podobná. Instalace stanice se příliš neliší od instalace obrázku ve vašem interiéru. Stanici můžete buďto pověsit na stěnu pomocí hřebíčku, nebo položit na rovnou plochu pomocí výklopného stojánku. Instalace teplotní sondy je velmi podobná. Teplotní sondu můžete buďto umístit ven, například za okno, nebo můžete využít prodlouženého kabelového čidla, které lze přivřít do okenního rámu, nebo využít jako alternativní způsob měření teploty třeba v akváriu. Při využití kabelového čidla je toto potřeba zapojit do sondy. Stanice může přijímat signál až ze 3 nezávislých teplotních sond. Přepnutí vysílacího signálu se provádí ze zadní strany sondy. Přepnutí přijímaného signálu se provádí ze zadní strany meteostanice. Informaci o tom, ze kterého kanálu data přijímáte, naleznete pod údajem venkovní teploty. V levém horním rohu displeje najdete informace o vnitřní teplotě a vlhkosti vzduchu a z nich odvozeného komfort indexu. Pravá horní část displeje informuje o venkovní teplotě a její tendenci a venkovní vlhkosti vzduchu a její tendenci. Pod těmito údaji naleznete hodnotu atmosférického tlaku. Stanice může buďto zobrazovat tlak absolutní, tedy reálný tlak naměřený stanicí, nebo tlak relativní. Relativní tlak je přepočítán na úroveň hladiny moře. Prostřední část displeje meteostanice vykresluje graf 12-hodinové historie atmosférického tlaku, na jejíž základě stanice určuje tlakovou tendenci a předpovídá počasí. Levá spodní část displeje slouží pro zobrazení naprosto přesného rádiově řízeného času, kalendáře a dne v týdnu. Pravá spodní část displeje informuje o přesném času východu a západu slunce a východu a západu měsíce. Mezi těmito údaji najdete aktuální fázi měsíce. Pod spodním okrajem displeje se nachází tlačítka pro nastavení a ovládání funkcí meteostanice, jako například nastavení funkce budík nebo podsvícení. Nezapomeňte, že pokud si nově zakoupenou meteostanici zaregistrujete na internetových stránkách, získáte zdarma prodlouženou 40-měsíční záruku.